právě jdu z nominace na mistrovství světa, Masters, kde jsem teda díky bohu nominovaný. A jedu tady do Padery, vlastně já jsem tady už po několikátý, je to skvěle vybavený fitko. Takže před tréninkem, protože jsem už v dietě, tak si musím dát termogel, skvělá termogenní věc, jo, která vám pomůže prostě při té redukci tuku. Navíc to perfektně chutná, nemusíte to míchat, je s tím žádná velká příprava. No a stálice Helgel, to je věc, kterou máme v nabídce už několik let. A je to taková komplexní přetréninkovka. To znamená, že to není jenom to, že vás to nakopne, ale je tam kreatin, je tam glutamin v optimálním množství. Takže vlastně nemusíte nic míchat, nějaký alchymie. Rozděláte pytlík, vycucnete. Na dvakrát. No a jde makat. Dneska dáme nohy. V věku je dobrý zmínit to rozcvičení, protože zažátý kolena, já už používám i bandáže trošku a prostě nepodcenit to zažátí, no, protože ty nohy jsou poměrně těžké jak pro mladýho, tak pro staršího chlapa to už je vůbec už je smrtelný trošku. Nebo i texty Fijimu, že jsou hodně šetrný. Jsou hodně šetrný právě k těm kloubům. Myslím si, že se na tom snad ani nejde zranit, to by musel být úplný jelito, aby se na tom někdo zranil. A že třeba konkrétně to předokupávání, že to zmáčkne do té kontrakce před tom a je to prostě něco jiného. Je to dobře, je to pěkně vymakaný, někdo o tom hodně přemýšlel. Třeba mám velký problémy pít samou vodu. Udělám si pití plný bílkovin, který tě nezatěžuje nějak, nezatěžuje to trávení a ještě to skvěle chutná.
třeba, jak já to nesnáším ten cvik. Ale takhle na čerstvém vzdoušku je příjemný. Takováhle procházka. Fuj. Děti chodí s manželkou po houbách v lese, já tady chodím po střeše, s nákupem. A je život. Tak mám skoro to. Píknem se ještě před kopy, jednu dvě, dodělávačku a stehna. Takže teďka naposled si dám jenom takovou dopumpovačku, takovou jako takovou pumpovačku, abych tam překrvil ty svaly ještě víc, než mám, abych právě tam nahnal všechny ty živiny, co jsem dal při tréninku, abych je nacpal do toho svalu tím zvýšeným útokem krve. To znamená, poslední dvě serky je kolem 30-40 opakování a finish. Minimální odpočinek a ještě jednu a to na sračku. Já cvičím dvakrát týdně, protože spousta lidí si myslí, že mám nějakou příroji, to není pravda. Já cvičím dvakrát týdně, jednou hodně s hamstringama a jednou trošku lehčejc dneska se stehnama. Takže žádný flákando, prostě dvakrát týdně lejtka. Používám spíš menší váhy do pálení, protože velké váhy mi na lejtkách nezabírají.
Dobro, konec, finito. Jdeme domů. Jsem po dobrém tréninku, krásně se mi cvičilo v padeře, ostatně jako vždycky, když jsem tady. A co si dá po tréninku? Já jsem říkal na začátku, že jsem v dietě a pro mě osobně nejlepší protein do diety je tady to Hydro ISO 90. Proč? Protože tam je v podstatě jenom čistá bílkovina. 25 gramů bílkoviny v jedné odměrce, 0,4 gramů cukru, 0,3 gramů tuku, to je v podstatě nic. Takže máte čistých 25 gramů bílkoviny, které jsou okamžitě rychle stravitelné, lehký na žaludek, což po tréninku nohou rozhodně potřebuju. A protože jsem v Praze a čeká mě cesta do Liberce ještě, kde bydlím, tak si dám cestou exku. Miláček všech závodníků, protože to je proteinová tyčinka, která splňuje ty nejpřísnější parametry. A je to tyčka, kterou si můžete dát v dietě. Není to žádná rádoby proteinovka, která je plná cukru a nějakého sojového proteinu nestravitelného. Máte špičkový protein a v podstatě žádný sacharidium, minimum. Jo? Takže si pochutnáte úplně bez výčitek. Já se těším na cestu domů. Raduju se z toho, že jsem si tady skvěle zacvičil v padeře a doufám, že se tady zase někdy otočím a odjedu si pořádný trénink.